tak já vás vítám u mýho nového videa, kde bych vám hlavně chtěla ukázat nebo v případě pomoct odpovědět vaše otázky kolem nalepovacích nechtů. Tak snad se mi to nějak podaří. A první, čeho bych asi začala, tak musíte si připravit pilníky. Myslím si, že je dobrý mít 2 pilníky, jeden na ty umělé nechty, který fakt musí být tvrdší, hnusný, prostě fakt hrubý pilníky, tak to je tenhle ten. A pak nějaký jemnější, který můžete dávat i na svoje nechty a nějak vás to nebolí, nebo vám to nezadírá úplně do krve. A mám tady ten od Swarovského a myslím si, že je teda opravdu dobrý, protože s tím můžete pilovat krásně tu kůži, tu kůžičku, co máte u nechtu a strašně nám to všem ženským vadí, že jo. No, tak ten je opravdu úžasný. Ale tak můžete sehnat pilníky za 15 korun tamhle někde od Číňanů. Myslím si, že já nevím, některý můžou být kvalitní, ale nevím, já pilníky mám radši kvalitnější. Potom určitě nůžky, v tomhle případě nůžtičky a nalepovací nechty. K těm nalepovacím nechtům já jsem se dočetla, že mají ve všech drogériích, tak jsem proběhla drogerii Tetu, Rossmann a ještě něco, to už si nespomenu, co to bylo. A vím, že DMko ne. No, to je jedno. Tak jsem to proběhla a nemohla se mi za žádnou cenu najít. Tak jsem jako krajní řešení šla k Číňanům a myslím si, že v té kvalitě to nebude tak strašný. Protože vím, že jednou nechty od Číňanů už jsem měla a tady v tom balení je 100 a stojí to 39 korun, takže opravdu u Číňanů seženete. Seženete nalepovací nechty za dobrou cenu, kvalitní. Potom klepidlo, to samozřejmě nesmí chybět. A jsou lidi, kteří pořád tvrdí, jak strašně vadí vteřinový lepidlo těm nechtům. Já si to s tím teda lepím celou dobu, jak můžete vidět, tak mi nějak jako nehnijou. A různý plísně, to tam teda opravdu nemám, takže já musím říct, že dobrý. Ale prostě, nevím, no, lepidlo na nechty, jestli si chcete koupit na nechty, tak si kupte na nechty, ale já teda používám vteřinový a nějak mi to jako ne to. Potom je taky výborný tady ta bruska jakoby na nechty. Je to asi z Rossmannu z nějakého výprodeje, asi za 250 korun to tam bylo. Jsou tam různý nástavce, ale musím říct, že jakoby, to je spíš tak jako na okrasu, no, protože nějak to ty nechty neobrousí, musím říct, že lepší jsou klasické pilníky. Potom, jestli máte, teda mám třeba od Manhattanu, nevím, jestli to je vidět, no nevím, ale je to změkčovač kůžičky na nechty a pak se s ní dá mnohem líp pracovat. Musím říct, že je fakt dobrý, sice nevím, kolik stálo, že to byl jako dárek. A potom si připravte, nevím, jestli na nechtách chcete mít pak třeba nějaký třpětky, červený, modrý, prostě jaký chcete, to je jedno. A lak na nechty, já v tomhle případě budu mít růžovej. Tak, to je první. Tak a když mám dopilovaný pečlivě všechny nechty na rukou, tak jdete na kůžičku. Jestli to někdo máte tak strašně jako já, tak bych se divila. Tak opravdu musíte použít tady ten, nevím jak to říct, krém, lák, říkejte si tomu jak chcete, prostě dává se to okolo nechtů, ne až někam, prostě sem. Dává se to čistě jenom, nevím jestli to vidět, prostě takhle. Můžete i nahoru, že já ji tam mám takovou divnou tu kůži, jako tvrdou, ale správně se to má dávat sem. No, takže to si potřebujete po všech nechtech a necháte tak minutku 2 působit. No, to skoro budu mít. A potom, jakoby, nevím, jak to děláte vy, ale někdo si tu kůžičku jakoby řeže, nevím, kam jsem to dala, ale všichni víte, co myslím. No, nevím, kam jsem to dala. Ale potřebuju, jakoby, buď to nůžky, nebo takový to řezátko na tu kůži, co mi rozepnu knoflík. Ráda. To zblázním. No, takže to s tím potřebujete, takže já teď tady nemám to řezátko na tu kůži, takže budu muset použít
normální nůžky, nebo si to pilníkem jenom zatlačou. Lidi si to buď to řežou, stříhají nebo zatlačou. Já nevím, no, mě spíš vyhovuje, když si to ustřihnu, protože že když si to zatlačím, takže za 2 až 3 hodiny to mám zase zpátky nahoře, takže já si to stříhám. To snad ani ukazovat nemusím. Protože pak při tom nalepování a celkově u těch nechtů by to pak nebylo vůbec hezký, kdybyste tam měli ty kůžičky. Ošklivý. No a už jsem se to dělala včera, takže tam v podstatě nemám co stříhat. Ale tak vždycky si něco najde. Tak a to samý na druhé ruce, jo. To teď nebudu ukazovat, protože já si budu dělat jenom jednu ruku, abyste to viděli. A teď to asi ještě opiluju, to zaschne trochu víc. No, tady už je to zaschnutý. Já nevím, většinu lidí, jakoby, nebo, ježišmarja, většinu ženských třeba nebaví se o ty nechty starat, ale já proto jsem se narodila prostě, abych kupovala třpytky, laky a abych prostě po večerech tady pilovala, lakovala, stříhala, to je opravdu stvořený pro mě. Ale bohužel jsem se narodila s ošklivýma nechtama, to už mi prostě zůstalo, jako, to je opravdu ošklivý necht. Já ještě ke všemu mám krátký, ale já jsem zkoušela je mít ty dlouhý, ale opravdu to není nic hezkýho. Takže jsem musím takhle lepit. Neříkám, jakože jako spousta lidí, jo, to není tak hrozný jako gelový nechty, já musím říct, že teda to je tak hrozný. Opravdu oboje ty gelový nebo nalepovací nechty opravdu to ničí. Prostě už jenom to lepidlo. Prostě nechtu mi nejlíp bez ničeho, kdybychom na něj nic nedávali prostě. Možná nějaký výživný lák, prostě nic jim neudělá dobře, jako prostě přirozený, no. A tak nemusíme být ženský krásný, že jo? Takže si musíme lepit nechty. Tak. Teď si to přiložím na ten nehet. Ten nehet, zní divně. A vidím, jestli mi to někde jakoby vadí. Ty hrany. Což já vím, že mě to vadí, že já už to vím, kde mi co vadí. Tak normálně se toho nebojte, vezměte si ten nehet, vezměte si hrubý pilník, fakt ten hrubý, nebojte se toho. A takhle začněte pilovat ty boky, jakoby, aby vás to tam netlačilo a řezalo, protože pak už to nalepíte a už si nic neuděláte. Musíte, že jo, ředidlo, no, strašně to smrdí. Už mi to taky párkrát celá fakt to tlačí, nebo jenom na něco šáhnete a ono se vám to tam zarazí a teče vám krev, to taky není nic dobrýho. A to asi nemůžu mít moc, protože pak mi to zase blbě sedí celý. Fakt si musíte dávat pozor, aby se to nepřehnali, takže opravdu po chvilkách to vždycky přikládejte na ty nechty. No tak já už vidím, že mi to sedí. A teď jak nalepovat nechty. Myslím, to jenom vzduchne, ježiši. No tak to prostě otevřu nějak. Ježišmarja, to jsem bylo. To celou dobu není tady otevřený a já to rvu tou. Ježišmarja. Jsem neviděla, že je to se mnou tak špatný. No a hlavně u toho lepení. Musíte dávat pozor, aby se nepřilepili sami k sobě a pak nemuseli zasmradit celý barák nebo by prostě ředidlem. No, strašnou rýmu, se omlouvám. No, já už jsem skoro přilepená, to je paráda. Že jak si jednou prostě zedláte to lepidlo, tak opravdu musíte koupit nový, protože při každém nanášení toho lepidla na prst, tak se prostě zašpiníte. Lidi na to nanášení používají třeba štětečky nebo nějaký cokoliv, uchošťoury
ale já to nanáším přímo na prst, jo. Podle mě je to lepší, protože s tím opravdu zaplníte celou tu plochu toho nehtu, nebo kde to chcete nalepit. A jde to fakt v pohodě, teď jsem to trošku přehnala. To se rozetře nějak. To tady utřu, fakt mějte po ruce kapesníky, protože opravdu se to hodí. Teď vezmu ten připravený nehet a takhle od kůžičky, abyste si nezalepili tu kůži. To takhle nanesete. A pořádně takhle zatlačíte, jo. A jakoby takhle děláte, aby se to přilepilo i ze strany, jo. Protože pak se tam vytvoří takový ty bublinky a prostě se to dřív odlepí. Jinak mě nechty, když se, podle toho, jak se udělám krátký nebo dlouhý, jo. Když se udělám moc dlouhý, tak mi vydrží prostě míň, protože je to prostě horší. Takže mi vydrží třeba 4-5 dní. A když si nechám opravdu krátký těsně na tou kůží, tak těsně, jakoby po trošku jenom větší, než jaké mám já. Tako půl, jako ani, ježiš to ne. No, nevím, prostě tak o... Já fakt nevím. Prostě o kousíček, jak mě končí prst, tak to vydrží fakt jako dlouho, třeba, nevím, týden, 8 dní. Podle toho samozřejmě něco děláte, že jo. Tak, já vám ukážu, co s tím jedním nechtem a pak si dodělám celou ruku, jo. Takže, podle toho, jak to chce mít někdo dlouhý, tak si nehet ustřihne, jo. Mně je to víceméně jedno. Já nevím, já už to udělala asi kratší. No, a nemusíte to nějak se piplat tím stříháním, prostě to ustřihnete, vím, že tvar je hrozný, ale ten se vlastně dopiluje tím příšerným pilníkem, co máte přímo na to, jo. Jako nemusíte to mít přímo na to, ale fakt jsou hrubý, hnusný, jo, takže tady si vezmu kůži. Tak, a vidíte, že mi docela dobře sedí ten nehet, že fakt to nikdo nepřesahuje. Tak. A teď začnu pilovat, jo. Samozřejmě každý, jestli chcete mít hranatej, nebo jestli chcete mít do mandle. Jasně, mě to jedno, prostě si to vypilujte jak chcete. Já si to dám ale do kulata. Tady to jsem zrovna moc šikovně ustřihla, protože se s tím nemusím moc patlat, nemusím to pilovat moc dlouho. Já teda upřímně nechápu, proč dělají takhle zbytečně dlouhý ty nehty, protože já si myslím, že žádný zdravý člověk by se nenechal takhle jakoby dlouhý. Mně to přijde fakt bohovný. Na to, že si nemůžete dělat vůbec nic. Na to, že psát na dotykový mobil, a mám dotykový mobil, proto si je dělám takhle krátký, ale rozhodně bych se nenechala dlouhý, jako jsou v originálu. Ale musím říct, že výhoda nalepovacích nehtů je to, že když opravdu si na to chcete udělat nějaký vzory, nebo cokoliv, tak si to můžete nakreslit na ten nehet a až pak si to nalepit. To na normálních nechtech, že ho nejde, abyste si sundali nehet a pak ho tam zase přidělali. Takže na to je to fakt výhoda. Tady mám lepidlo, paráda. No. Potřu. Tak je dobrý si vzít takhle ubrousek nebo cokoliv, kapesníček a dát si to takhle na ten pilník a takhle tam máte zapadaný ty různé věci za tím nechtem z toho pilování. Tak je dobrý to prostě takhle vyšťourat, no. Můžu říct, že je teda hodně nepříjemný mít na těch nechtech takový to zaschlý tvrdý lepidlo. No to jsem já fakt alergická, stane se mi to pokaždý. Takže opravdu pak nezbývá nic jiného, než buď to čekat, až prostě to přestanete cítit a směje se to časem. A nebo prostě vzít to ředidlo, prosměrit celý byt, ale hlavně budete mít dobrý pocit, že jo, na rukou. Já jsem s tím všude přilepená, vždycky parádní. A musím říct, že takhle mi to stačí do pilování. Ještě možná trošku. Myslím, že dobrý. A teď už vlastně záleží jenom na vás, co chcete si dát za lak. Já jsem teda dneska vybrala
tenhle. Nebo možná jsem si koupila nový lak od Dioru, ale je to taky růžová. Jo, už jsem se spálila. Je to taky růžová, je světlejší. Ale já nevím, no. Tady ta je prostě lepší, no. No, tak já si dodělám všechny nehty a nalakuju a tak akorát ukážu, jak to vypadá. Tak já už mám tuhletu ruku hotovou a myslím si, že to vypadá dost dobře. A pak už jenom tu druhou ještě nemám vůbec. Protože prostě jsem to chtěla jenom ukázat, jak to bude teda vypadat. Myslím si, že třeba i s čelovým lakem by to vypadalo dobrý. Když si k tomu koupíte takovýhle třpytky, to stojí už jenom 15 korun, jak zadarmo. No, takže tak a pak od toho pilování zbyde na prstech takový bílej prášek, to asi teď není vidět. Přetřít krémem, potom zase pilník, jak jsem ukazovala, na to papírový ten brousek a takhle pod těma nechtama to vyto. Pak doporučuji si potom ještě umýt ruce a myslím si, že je to kompletní celý. Tak doufám, že se vám video líbilo a to je asi všechno.